Úžasný mix temperamentu, melancholie letní pohody a znovu temperamentu nám přinesl srbský soubor Diogen. Děkujeme. My se na naší pouti světem přesuneme nyní do Bulharska. Z bulharské Sofie k nám zavítal soubor Aura. Soubor je velmi starý, je to s nimi. Ladies and gentlemen, we will move to Bulgaria now with the folk group called Aura from Sofia. Protože v Bulharsku je dnes svátek svatého Cyrila a Metoděje, kterého my tady známe, tak gratulujeme k tomuto svátku.